Ahoj, nacházíme se v Německu a jdeme se podívat na novinky firmy Zenger. Jsme na trade show a z katalogu jsme zjistili, že mají nádherné novinky a jdeme zjistit, jestli je tomu skutečně tak. Andreasi, tak jsi pro nás připravil skvělou podložku na kapry, tak tady se vejde bezpečně trofejní úlovek. Je to nafukovačka z HDPVC. Díky moc. Co? Výborná krabička. Dá se integrovat se stojánkem na křesílko a můžeme tam dát třeba i háčky. Je to zcela nový koncept. Díky. Peťo, co to je za srdcovku? Je to Anaconda Magist Made v zelené barvě, v zelené camo barvě, za skvělou cenu a ve skvělé kvalitě. Rychlá brzda. Dejve, ty se nemůžeš dočkat do Norska a vidím, že tady máš pořadač, akvantický pořadač na naše návazcové systémy a je tam i integrovaná krabička, takže myslím si, že budeš mít v Norsku skvělého pomocníka. Michaele, vidím sumcařinu, díky, takže vybral jsi návazce. Máme opět zcela nový koncept návazců, ultramoderní, funkční a za dobrý peníze. S těma systémama určitě nestratíme žádnýho sumce. Díky. A náš Sean se nemůže odtrhnout od svojich otvíráků na pivo. Funguje to? Ty už ani nemůžeš mluvit, ale nepotřebuješ. Díky, beru si. Jen si vím, že mi nerozumíš. Ty seš tvůrce skvělý přívlačový řady a připravil jsi pro nás úžasný koncepty woblerů. Tohle je malej propr, nějakých 9 cm, vynikající zbraň na boleny a pomalu potápivej wobbler na pstruhy, na tlouště, na okouny. Díky. A Jiříku, ty jsi pro nás připravil 24 mm waftersky ve 2 barvách, ve 2 příchutích. Tajná zbraň na kapry. Díky. Jinak je opravdu hodně a vy se s nima brzo seznámíte v našich obchodech a internetových obchodech. Budeme se těšit a Petru zdar.